Důl Paskov se nachází v podhůří Beskyd nedaleko Frýdkomístku na katastrálním území obcí Staříč, Chlebovice, Sviadnov, Brušperk, Fričovice a Frýdek Místek. Důl Paskov je tvořen třemi důlními lokalitami. Staříč, Chlebovice Sviadnov a úpravnou Paskov. Rozloha dobývacího prostoru je 40,2 km čtverečních. Historie dolu Paskov začíná v roce 1963 hloubením vtažné a výdušné jámy na Staříči a výdušné jámy na Chlebovicích. Zahájení těžby bylo v roce 1970 na lokalitě Staříč. Jednotlivé důlní lokality Staříč, Chlebovice a Sviadnov jsou navzájem propojeny spojovacími překopy na úrovni třetího patra. Důl Paskov je jedním z dolů akciové společnosti OKD, člena koncernu Carbon Invest. Činnost důlních lokalit zajišťuje provoz povrchových služeb provozováním stacionárních strojů, jako jsou těžní stroje, kterých je provozováno na dole Paskov celkem 7, a jedno mobilní zařízení typu MHDZ 1500. Zajišťuje nepřetržitý provoz kompresorů, dodávajících do dolu stlačený vzduch jako jeden ze zdrojů energie. Hlavních ventilátorů ARD 3550, zajišťujících odvětrávání dolu. Chod ventilátorů je sledován na centrálním řídícím stanovišti. Degazačních stanic, které vývěvami zajišťují odsávání metanovzdušné směsi z dolu pro zajištění bezpečnosti. Metanovzdušná směs je zdrojem vytápění v kotelnách a přebytek dodáván do rozvodné plynárenské sítě. Hlavní povrchové elektrorozvodny s přívody 110 a 22 kV a důlních trafostanic. K zajištění údržby a oprav důlních strojů a zařízení pro provoz dolu jsou k dispozici mechanické dílny na lokalitě Staříč a Chlebovice. Pro údržbu a opravy elektrozařízení elektrodílny. Dále povrchové služby zajišťují pro důlní provoz nakládku materiálu, lampovny a další pomocné činnosti.
Hornické práce probíhají v současné době v hloubkách 700 až 1200 metrů. Připravovány a dobývány jsou vrstvy svrchních petřkovických slojí o mocnostech od 0,8 do 1,5 metru. V současné době je na dole Paskov zaměstnáno řádově bezmála 3000 zaměstnanců, z toho přes 2000 v důlních profesích. Těžba v Porubech je zajišťována 5 až 6 kolektivy. Ražbu důlních děl zajišťuje 17 až 20 kolektivů příprav. Kolektivy rubání a příprav jsou tvořeny vlastními zaměstnanci a dodavatelskými firmami. Provoz dolu je zajišťován v převážné míře ve čtyřsměném a nepřetržitém provozu. Na vzdálená pracoviště je pro pracovníky zajištěna kolejová doprava po hlavních překopech. Materiál nutný pro provoz dolu se popouští jamami. Naftovými lokomotivami se materiál rozváží na příslušná překladiště a pak pomocí závěsné dráhy ZD80 se dopravuje na pracoviště, ať k porubům nebo do přípravných předků, případně na místa instalace. Uhelné ložisko se připravuje k dobývání ražbou přípravných důlních děl, která navazují na základní otvírková díla. Na dole Paskov u přípravných důlních děl vedených v uhlí s přibírkou kamene nebo v kameni se k rozpojování hornin na čelbě používá trhací práce. Na vrtání otvorů pro výkon trhací práce se využívá převážně vrtacích strojů řady VVH. Odtěžení horniny po vykonané trhací práci se využívá nakladačů s bočním výklopem řady Hauser, které naloží rozrušenou horninu na hřeblový dopravník. Postupem do hlubších partií ložiska s ohledem na technologii ražení, dobývání a větrání dolu jsou kladeny stále větší nároky na rozměr a hmotnostní stupeň ocelové obloukové výstuže. Velmi důležité z ekonomického hlediska je pro důl Paskov znovu použití ocelové obloukové výstuže a spojovacího materiálu, především pro ražby přípravných důlních děl. Tento materiál, schopný renovace, se v důlní dílně připravuje pro další znovu použití.
Uhelné sloje v dobývacím prostoru dolu Paskov mají vesměs úklonné uložení od 5 do 30 stupňů. Tektonická členitost důlního pole je dosti značná. Jedná se jak o dílčí poruchy poklesového charakteru o amplitudách od desítek centimetrů, tak o výrazné kerní tektoniky v řádu stovek metrů. Vzhledem k zařazení dolu mezi doly s nebezpečím průtrží uhlí a plynů je i dobývací technika tomuto stavu přizpůsobena. Zajišťování vyuhleného prostoru se provádí hydraulickými stojkami a kovovými stropnicemi. Hustota budování je dána technologickým postupem v závislosti na důlně geologických podmínkách. Základní dobývací metodou je směrné stěnování na řízený zával. Těžba ze všech porubů je realizována pomocí pluhové technologie. V porubech, vybavených individuální hydraulickou výstuží, jsou nasazeny pluhové soupravy typu PL82 a PL730. Pluhové soupravy mají závalové vedení pluhového tělesa, které je tří- nebo pětidílné a při vyúhlování uhelného pilíře pracuje na vytrhávacím principu. V současné době se na dole Paskov instalují a uvádějí do provozu plně mechanizované porubní komplexy. Dobývací komplexy jsou vybaveny moderní hydraulickou posuvnou výstuží a nejmodernějším pluhovacím zařízením. Součástí dobývacího komplexu je i podporubový dopravník s drtičem, umožňující současnou překládku spodního pohonu a podporubového dopravníku. Dobývací komplexy, vybavené posuvnými výstužemi, mají kompaktní pluhové těleso s definovanou třískou a pilířovým vedením. Mechanizovaná výstuž je vybavena elektrohydraulickým ovládáním. Celý komplex je ovládán řídicím systémem. Kluzný pluh má základní výšku 800 mm. Pomocí výškově přestavovacího sloupku lze dosáhnout výšky řezu až 1585 mm. Pluh je tažen řetězem o průměru 38 x 137 mm, uchyceném k pluhu na spodní větvi pomocí tažných saní. Tyto moderní dobývací komplexy zajišťují v daných důlně geologických podmínkách mnohem vyšší bezpečnost a výrazně zvyšují kulturu hornické práce. Výrazně také zvyšují ekonomické parametry, jako je denní těžba, výkon, a snižují finanční náklady na jednu vytěženou tunu. Těžba z porubů a přípravných předků je dopravována po centrálních pásových linkách o délce více jak 6,5 km do skipového zásobníku a do sběrných sypných míst.
Důlní dispečing kolejové dopravy zajišťuje těžbu skipového zařízení a svoz souprav velkoprostorových samovýsypných vozů o objemu 3,3 tuny do skipového zásobníku. Monitorování ovzduší v důlním poli, protiprůtržová prevence i samotný provoz dobývání a ostatní pracovní procesy jsou řízeny a sledovány na centrálním řídícím stanovišti. Surová těžba z dolu, vytěžená skipovým zařízením na povrch, směřuje do třídírny na lokalitě Staříč pro hrubé odkamenění pomocí třídičů skalper, třídícího bubnu Bradford s rozdělením zrna na velikost od 0 do 80 mm pro úpravnu paskov. Frakce nad 80 mm je hrubý odtříděný kámen, který je ukládán na odval. Surové uhlí o zrnitosti 0 až 80 mm je přivezeno ve vagónech o kapacitě 53 tun na úpravnu paskov, kde po meziskládce v zásobnících je dopraveno pásovými dopravníky do budovy úpravy. Zde se surovina nejprve zamokra rozstřídí do třech zrnitostních tříd a pak selektivně upravuje. Nejhrubší zrno v těžké kapalině v rozdružovačích drůboj, střední zrno na sazečkách a nejjemnější zrno pomocí flotace. Veškeré produkty se pak odvodňují. Nejsložitější odvodnění je odvodnění flotačního koncentrátu, které se provádí na hyperbarických filtrech. Všechny produkty se pak společně sypou do železničních vagónů a jsou připraveny k expedici do tuzemských i zahraničních koksoven. Důl Paskov produkuje velmi kvalitní černé uhlí, vhodné pro koksování, a díky kvalitní úpravě je schopen naplnit veškeré požadavky odběratelů. Automatizovaný systém evidence pracovníků zajišťuje s využitím prostředků výpočetní techniky nezávislou a přehlednou evidenci všech zaměstnanců, vyžadovanou bezpečnostními předpisy. Ve školícím středisku dolu Paskov je pravidelně zajišťováno povinné školení všech zaměstnanců i pracovníků dodavatelských firem o bezpečnosti a ochraně zdraví při práci i profesní školení odborných pracovníků. Velmi kvalitně je vybavena počítačová učebna, kde jsou pracovníci přezkušováni z bezpečnostních předpisů formou testů. V
Vzhledem k zařazení dolu Paschov mezi doly s nebezpečím průtrží uhlí a plynů má důl stálou pohotovostní jednotku závodní báňské záchranné stanice. Důl Paschov vlastní mobilní havarijní dopravní zařízení pro provádění prohlídek jam bez vystrojení a sloužící rovněž jako havarijní těžní zařízení v rámci celé republiky. Vedení dolu Paschov věnuje nemalou pozornost oblasti péče o zaměstnance, do které mimo jiné patří ambulantní rehabilitační péče, která je zajišťována v rehabilitačním středisku na lokalitě Chlebovice. Zařízení je kompletně vybaveno k provádění rehabilitace v oblasti vodoléčby a masáží. Pro mimopracovní činnost všech kolektivů slouží objekt Halašťárna mimo areál lokality Chlebovice u vodní nádrže Košice.